Nikoliv švandu, ale opravdového skotského dudáka mohli vidět návštěvníci letošních čarodějnic, kteří přišli na oficiální seřadiště na náměstí. Když si člověk uvědomil, jak hlasitě dokážou hrát jen jedny jediné dudy, pak je zřejmé, že při koncertu celé dudácké kapely jsou špunty do uší bezpodmínečnou nutností. Zatímco čarodějka určená k upálení tiše čekala na svůj osud, její živé kolegyně trénovali ve stopování na koště a hned, jakmile se to naučili, popadli svoji kolegyni a v průvodu s ostatními se vydali směrem ke koupališti. Celé procesí nakonec dorazil na koupaliště a zdatný dudák pomohl správně umístit čarodějku na hranici. Než však došlo k jejímu upálení, měli ještě děti spoustu možností zúčastnit se všelijakých soutěží a vyhrát různé sladké odměny. Prosím.
Pan? Proč je to vlastně táhnou? No zaberte! Prosím. A jak se tak přiblížil večer, došlo i na zapálení hranice. Zprvu to vypadalo, že čarodějnice se spíš udusí než uhoří, ale plameny přece jen nakonec přemohly kouř a hranice vzplála. Čarodějnice je tedy upálena a věřme, že sní i všechno zlé. A tak nás snad čeká dobrý rok.